Poslední bod našeho programu je úplně nové vystoupení, zvláště připravené sem na bubení, které se jmenuje Markytánka. Víte, o Markytánkách kouje milná představa, že to byly, jak bych to řekl, lehké ženy, které táhly s vojskem a byly za úplatu vojákům po vůli. Ovšem to není přesné. Už ten název, který vznikl z německého Mark Frau, napovídá, že to byly především obchodnice. Ano, byly to civilní osoby, které táhly s vojskem a nabízely vojákům především jídlo, ale i věci denní potřeby, jako třeba knoflíky, tkaničky do bot a tak. No a jedné takové Markytánce je i naše vystoupení. Skupina Thorax a Markytánka. Toho dne bylo oblačno, asi jako dnes, a vojsko krále Václava čekalo pod Jaroměří, až se k němu připojí oddíly moravských pánů. V ležení pana Miloty zběší vládl klid a pohoda. Mužové si čistili výstroj a broušili zbraně, někteří se oblékali do zbroje a jiní vykonávali drobné táborové práce. Ženy přinášely vodu, chystali jídlo k obědu, měšeli prádlo a starali se o děti. Která pohoda se ovšem změnila v okamžiku, kdy do ležení přišla paní Bětuše. Bětuška byla Markytánka. Byla to krásná mladá obchodnice, která táhla s vojskem a prodávala tam potřebné věci. Nejdříve přistoupila k divýškovi, mladému chlapci, který tam čekal dříví. Pozdravila ho pěkně a podívala se mu hluboká do očí. Divíček vyvolal oči a jenom naprázdno mášl pepinou. A potom se to stalo. Jakuška zhodnotila situaci, potom se upravila, rozvolnila své kyprné boky a vyrazila směrem k muži. Ti se kolem ní slétli jako vosy na med a nemohli z krásné Markytánky oči spustit. Ženský výkřik ovšem probudil činnosti ostatní ženy. Zanechali práce a vylézali ze stanu jak lišky z nory. To, co viděli, je ochromilo. Ale jenom na okamžik. V zápětí přišla reakce. Hrobaři! Žezo! Sokole! Herkote! Radilo! Fejko! A Čomo! Jenomže stalo se něco nezvyklého. Jindy celkem poslušní mužové se vzepřeli. Ženy se na sebe podívali a výhružným krokem se blížili k mužu. Větka okamžitě pochopila, co hrozí a zareagovala. Potom sáhla do své košatiny a vytáhla velikou vzácnost, kterou ženy do té doby nikdy neviděly. Bylo to malé zrcátko. A to zrcátko podala nejbližší ženě. No, a pak se děli věci. Pro Boha! Pane Bože! Markytánka viděla, že přišel její čas a nabídla jim další zrcátko. Ženy zrcátka popadly a zmizeli s nimi ve stanu. Nebezpečí bylo zažehnáno. Ženy byly pryč a muži, ti za ně, jak jinak, zboží poctivě zaplatili. Jenomže v tu chvíli vešel do ležení sám pan Milota zběšil. Když uviděl, že jeho muži nic nedělají, hrozně se rozčílil. Hej, pane! Ano, pane! Kdo to tady je? No, přišla Markytánka do tábora.
Leota se k ní blížil jako ve snu a potom řekl hejtmanovi jenom: Hejtmane! Ano, pane? Pokračujte ve výcviku! Rozumím, pane! Hejtmane, zaříte to! Jo, zaříte to, až to někdo bude stát! Upětel děti za ruku a odvedl jí do nejbližšího stanu. Hejtman, zvaný Bílý čert, zamlel výcviku! Ano, pane! Pojď! Potřebuju, za tebe určitě ne. Jo! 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 Jo!
pozabíjejte. Dobře. Odberou pětušky potichu ze zemí pryč. Ahoj! Ahoj, šalmí! Lidové se nemohli by nadívat na své krásné ženy, které skutečně ztrácí. Málo platné, přátelé, je známo, že chceli si žena může udržet, musí o sebe neustále dbát. To platilo tehdy a platí to i teď. No všem pozor, jen do té doby, než se ozve... Vidíte to? Pravidlo, že láska prochází žaludkem, má absolutní přednost. Čili najedený muž je spokojený muž. A hlavně tohle pravidlo si zapamatujte. Černířská a divadelní skupina Thorax!
Thank you.